Tak tohle nepůjde sejmout. Škoda. Se tam prohání někdo. Tohle taky nepůjde. No a tady budu. Jak na střelnici od tamhle těch, co jsem tam nechal žít. No, už po mně někdo jde. Je ostřelovač určitě někde. Co to je tohleto? Dalekohled. To je buď auto, nebo něco jiného, nebo loď. Tak co vy? Au! Jau? No jo, to mám za to, že jsem je nechal žít. Kdybych je popravil, byl bych v klidu. Tak kde jsem teď? Ježíš, tady teprv, jo. Dobře, tak teď je popravím. Musím na to pořádný nástroj. Maria, nic nevidím, tohle je taky v okno. Snad mi to nebouchne. Tak. No, hned je to lepší. Tam nemám, myslím, loď. Ne, už tam radši dojdu. Tohle bych mohl ještě popravit. Tak nic. Popravím to tady z lodě. Hup. To on tam ještě někdo žije? Ti to nestačilo? Jsi tam vystavený. Je tam vystavený z vlastní blbosti. Co to je? No nic. Jedu dál. Jsem už řádil. Kde to bylo? Tady. Někam chce uplavat. Ne, já nechci na sucho. Moc trká to. Nemo. Vlastně. No, konečně. Tak, teď to tady nejdřív vyčistím, když jinak nedají. Co? Jo, tam je nějaký raketák. Au. Tak takhle ne. Znova. A naposled. Už mě to nebaví chodit takovou dálku znova. Zase mám už mudlaný okno. Ne. Já jsem se nechtěl přepnout do tohohle. No, hezky jsem to vybral. Tak a jedu. Asi to budu muset dělat takticky.
dělají normálně. To se přepnu, trošku to tam vykosím. Hezký skok. Tam to jedu, se tady nechci zaseknout. To nebylo dobrý, zaparkovat na strom, to není dobrý. Bazukáč tam leží. Mě to rozbili. Jsem jako trefil. Už jsem se chtěl divit. Ten tady stojí a nic nedělá. Jaký v obědy. Lékárny. Vesta. Tak kde byl? Tam někde. Asi odprásknu, až tam budu. On se teďka někam schoval. Tamhle. To není dobrý. Jdu pryč. Schovat. A hele. Nic, jdu tam. Nedaj pokoj. No, stálo vám to za to? Vlastně, že jsem to já. To je moje oblíbená cestička. Tak, teď už se mi nemůže nic stát. Akorát ten bazukáč mě tady, nebo raketák, mě tady nějak znervózňuje. No, uvidíme, kde se vyloupne. Jestli se mu náhodou už nesejmu. Tady kecá. Tak vylez. Tě sejmu, že na to nezapomeneš. To se mi nelíbí. Tady někdo je, já ho nevidím. Mě odpráskne, ani nebudu vidět jak. Dobrý. No, co se dá dělat, no, když ho nevidím. Třeba spad dolů. Tohle je taky pěkný, no. No jo, on fakt spadnul. Ale to nebyl on, to byl ten bazukáč. Ty! Parchan, ty tady furt mektáš a nejsi vidět. Ty se každej koupe. Tak, ty už jsi se dokoupal. Jenže... Hm.
Já tam budu muset jinudy. Tady hopnu do vody. A ono mě to zabije. Doufám, že ne. Co se to tady děje? Tady byl člověk, ne? Tady je. Doufám, že nemůže střílet jako já. Já ho odprásknu, tady si vylezu na sucho hezky. Tak. Ale. Ty jsi blbej. Tak a teďka musím tamhle přeplavat. To bude zlý, pokud někoho potkám. No jo, ukazatel běhání, to modrý. To je šutr nebo člověk? Naštěstí šutr. Člověk se tam může vyloupnout taky. Ten modrý ukazatel běhání pod vodou je ukazatel dechu, pravděpodobně. Vypadá to tak. No hele, nějaká katakomba. Co to je? Hej kas. Uložit, uložit! Už to nechci dělat po 50. znova. Měl tvrdou hlavu. Někdo tam chodí, slyším to. Já to chci uložit. Tamhle bude někde bazukáč, střelí na mě raketu. No jasně, tamhle jezdí loď. Pojď. Jsem se tady prozradil. Slyším nějaký... Co, kde? Ty parchanti z té lodě. Tak, máte to. Co tamhle ty? Co tam jezdí pro zábavu jenom? Běžec. Nevím, na co je čas, ale rozhodně na tvoji smrt. Už vám to stačilo? Tak konečně můžu jít, jo. Tak, co je tohleto tady? Takový místečko, kam může přilítnout raketa hezky. Když jsem toho vyvraždil dost, tak už by tady nemuseli bejt. Co to je zase za zvuky? Taká divná muzika, hele, Rogalo. Určitě mám přelítnout potom tamhle k té poslední věži. Tady budou, já to vím. Tak kde jste? Nezabíjejte mě. Že by tady nikdo nebyl. Mňam. Tak. Rychle pryč. No jo, miluju vůni Primakordu plus poránu. Co bude dál? Ty jsi fakt vtipále, Carvere. Umírám smíchy.
poslední věže na severovýchod od tebe a hoď sebou, posílají ti tam vojáky. To jako sem je posílají? Nebo tam? Co kdybych se podíval, no, jenže tam nic nebude. Tady do prostředka. Jak jsem říkal, tahle hra neodměňuje hráče, který se snaží něco zkoumat. Takže tady bude úplný prd, to říkám. Už mi to neběhá do prčic, ne. Já si to loadnu, tady nebudu plavat jak pako. No, takže směr tam. F. A jedem. Wow. Nejdou po mně, je to dobrý. Tak. Pryč od té lodě. Je kokosový ořechy. Nebudu do nich střílet. Nebo se zase prozradím. Ono by to stejně nic neudělalo, jak to znám. Je, už mě někdo chce vidět. Někde někdo je. Sudy, to znamená, že tady budou lidi. Už mě vidí. Ale já je nevidím. Zase rakety. Jsou zlí, nejsou slyšet a jenom boomuje po mně. Se tamhle někde až. No jo, z té chýše. Ale tady nikdo není? Dobře. Řekli jste si o to. Možná nevíte, co já umím. Ale co neumím, je koukat krz trávu. S tím jsem nepočítal. Dobře, tak ze stoje. Trefil jsem ho. Ne. Parchant. Tak takhle to nepůjde. Takhle ne. Tady to bude klidnější. Au. Tak na to budu muset jinak. Ale jak? A já tam vůbec nechci, já chci sem. Nechte mě bejt. Prostě vemu tudy, půjdu tam, kam chci jít. Ne, nemůžu trefit na takovou dálku. Ještě k tomu, kdybych šel tady spodem, no. Ale teď bych mohl už... Takhle. Počkám, až ho to přestane bavit. Musíte všechno zkazit. No
necháte mě tady dělat svoji práci? Doufám, že jo. Tak, kde pak seš? Ty. Tamhle jsi, já tě zase nevidím. Vstaň, jdi pryč. Furt tam budou překážet nějaký strom. Dobře, tak nic nebude. Jdu dál. Chtěl jsem tě zabít, nechtěl jsi, máš smůlu. Jo. Nechte toho. Říkám vám to po dobrým. To už bylo blízko. Au. Schovat. Rychle sem do džungle. Ne, tady jsou lidi. On po mně furt jde. Stojíš u rotačáku. Au. Neříkejte mi, že musím vyvraždit celý ostrov, abych odbouch jednu anténu. Tudy to nepůjde. Hleda, že bych to celý objel. Pak se stejně dostanu tam. No. F1, přepínám pohled. To ne. F1, kde je F1? Ty tma nic nevidím. Ují. Nemůžu střílet. No, takže co teď? Já bych to udělal nějak jinak, protože tohle se mi nelíbilo. Já bych si tady ukradl loď, to jsem si mohl ukrást tamhle. Tak si ji ukradnu tady, ale to je jedno. Zrovna když se rozhodnu nabíjet. To nechci, pane bože, dejte mi. Ne, já si vemu prostě brokovnici, jasně, zase, no proč ne? Tady leď dolů, tady to zalom, tamhle chci tu loď. Ha, to byl skill. Tak, teď tady sejmu toho lamáka, co tady machruje pořád. A je to. Teď musím vymyslet, co dál. Co bych to nějak celý objel? To určitě nepůjde. Tady to nebude přístupný. Co ještě jako změním? Pau. Jo. Tak, hele, on tady něco je? Když jsme takhle poslali pozdrav. Můžeš to jistě zamířit taky. Jak se to kejklá. Někdo upad. Dobrý. A tam pozdrav číslo 2. Taky někdo upad. Kdo to tady něco říkal? Ozvi se,
Já ti odpovím. Musím na to jít ručně. To je zase nějaký sniper někde. To proběhnu. Ale to nebudeš ty. A ty to taky nebudeš. Jste na to moc blbý. Bude někdo tamhle. A rychle pryč. Jdem. Maria, nastup, jeď. Střílej. Já jestli se schovávám, jo. To pro jistotu pokosím. Kdyby něco. Nikdy tady nikdo nebyl a teď naschvál. Uf. Co pak tady mají za výpis souborů? Každý má přes 10 mega. Zničit. A rychle pryč. Jsme hotovi? Počkej chvíli, to je divné. Vysílání je stále rušeno. Krau musí mít někde zálohu, počkej. Zaměřuji. To... Mám to. Je to na západ od tebe. Namontovali mobilní jištění na nákladní loď. Znič nákladní loď. Dobrý. A hlavně, že se to sejflo a můžu veselé drandit dál. Tak, kde je nějaká loď? Tudy pojedu. Pojďte. Já se rozsekám na hadry. Tak, hezky, doprostřed silnice si stoupní. A hele, lodička. A co? Bazuka. Raketa. Wow. To není dobrý, to nepřežiju. To nepřežiju. Tak jsem si radši zlomil nohy. Dobře. No. Tak jinak. Začnu úplně stejně. Nastoupím do auta. Otočím to a jedu. Oprásknu ty dva lidi, co tam jsou. Jeden. Ho netrefil. Leží tady. Tak je to dobrý. No a co teď? To je pěkná dálka. Okay. Zkusím obstřelit trochu, si něco trefím a jen tady radši vystoupím. Dám to postaru.